čekám, stále čekám. Já nevím, jak dlouho to mám jako dělat, protože to tady, to tam musíš budopsat, ne? Do měsky s malkou přidejte vejce. Znám, že na hlasu písničko to bylo. Tak. Do měsky s moukou přidejte vajcia. Super. Rozpuštěné máslo a kysnuté máslo, mléko, pivo. Do hladké. Přimíchejte do hladké směsi. A chcete, přidáte nějaký cukor z kořicu nebo citronovou kůru. Příchuť. Přikryjte mi. To se bude dělat třeba 30 až hodinu minut, ty vo... 30 až hodinu minut, jasně, já jsem fakt úžasná. Já bych dobrý čeště. To se bude dělat 30 až 60 minut. Nechte.